Dobrý podvečer. Dnes bylo na většině míst velmi teplo, dokonce asi na 70% stanic měřící delší dobu než 30 let rekordně teplo. Nižší teploty jsme registrovali na Moravě, kde se udržely mlhy, případně nízká oblačnost. Při sluníčku naopak v Čechách, kde bylo tepleji, se teploty dostávaly i k 15 stupňům Celsia. Tohle je pohled na to, jak to právě s tou nízkou oblačností vypadalo. Nejdále se udržela na jihu Moravy a také na části střední Moravy. Tomu také tedy odpovídaly teploty v Brně odpoledne kolem 3 nebo 4 stupňů Celsia. Naopak ta nejteplejší místa v tomto přehledu to byla Praha se 14 stupni Celsia, ale našla se místa ještě o stupeň nebo skoro o 2 teplejší, třeba na severu Čech, Děčín. No a tady už je vidět, co se vlastně děje. Fronty zůstávají severně od nás a tady je oblast vysokého tlaku vzduchu a k nám se kolem ní dostává od jihozápadu pořád velmi teplý vzduch. Jeho příliv bude pokračovat i v průběhu zítřejšího dne. Pak se ale začne pozvolna meteorologická situace měnit. Tlaková výše nad centrálním Středomořím zeslábne, naopak vytvoří se oblast vysokého tlaku vzduchu nad Skandinávií a tak nám pak ke konci roku a na počátku roku dalšího pošle od severovýchodu velmi studený vzduch. Na severovýchodě už se začíná ochlazovat, v Moskvě budou zítřejší odpolední teploty už pod nulou kolem -2 stupňů Celsia a můžou se objevit sněhové přehánky. U nás tedy v závislosti na množství oblačnosti teploty v podstatě od 3 stupňů Celsia až po 14. Tak velké rozmezí způsobí právě ta nízká oblačnost, která by se případně mlhy, hlavně na jižní Moravě, měly i v průběhu zítřejšího dne vyskytovat. No a teď tedy detailní model, který ukáže, jak by to mělo být s oblačností. Vidíte, že žádná fronta k nám nepřichází, pokračuje příliv teplého vzduchu od jihozápadu a proto tedy i zítra bude velmi teplo. Odpolední teploty se tedy, jak už jsem naznačila, dostanou až ke 14 stupňům Celsia. Začínáme ale ranními teplotami 6 až 2 stupně Celsia, to bude nejčastěji. Na Moravě při nízké oblačnosti, případně při mlhách a utišení větru budou teploty padat až k nule, jinak té oblačnosti moc v noci nebude, ale k ránu se ta nízká, případně mlhy budou tvořit. Jen výjimečně se udrží až do odpoledne. Pokud se tak stane, zůstanou teploty zítra okolo 5 stupňů Celsia, jinak při slunci znovu jako dnes 10 až 14 stupňů, tedy velmi teplo. No a vítr ten bude foukat většinou od jihu, jihozápadu, jeho rychlost se bude pohybovat nejčastěji mezi 2 až 6 metry za sekundu. No a na jižní Moravě bude vítr slabší, tam proměnlivý do 3 metrů za sekundu. Jeho zátěž zůstává na jedničce a ještě východ a západ slunce na 50. rovnoběžce a 15. poledníku, 7:58 slunce vychází a 4 minuty po 16. hodině odpoledne zapadá. Pondělní den. Ranní minimální teploty můžou na některých místech padat i slabě pod nulu při vyjasnění a utišení větru, jinak 5 až 1. Odpolední maxima už budou nižší, ale znovu budou záviset na množství oblačnosti. Při nízké oblačnosti jen kolem 4, při sluníčku nejčastěji 6 až 10 stupňů Celsia. Měnit se to začne od úterý. Všimněte si, jak se postupně budou snižovat teploty, tak jak se k nám bude dostávat od severovýchodu ten studený vzduch. Ranní teploty slabě nad 0, 4 stupně Celsia až 0, na horách už ale po ránu bude mrznout, odpoledne 2 až 6. A v úterý a ve středu nás čeká docela dost oblačnosti, oblačno zataženo, četné mlhy, nízká oblačnost, může se objevit i mrholení, ale ve středu už začne mraku postupně ubývat. Teploty při vyjasnění ráno spadnou až -6 stupňů Celsia, jinak budou kolem 0, odpoledne slabě nad bodem mrazu. No a na Silvestra to už by mělo převládat jasno nebo polojasno, ranní teploty nízké, -2 až -6, odpolední maxima -1 až +3 stupně Celsia. A od nového roku dál se bude znovu ochlazovat, odpolední teploty se budou držet kolem 0 v nižších polohách, na horách už určitě celodenní mráz, v neděli třeba až -1 stupeň Celsia, co by střední hodnota pro ty odpolední maxima. No a ranní minima, ty budou záviset na množství oblačnosti, tam, kde se vyjasní, budou klesat teploty až k -10 stupňům Celsia, jinak budou nejčastěji mezi -4 až -8 stupni. No a pokud jde o sníh, bude ho málo. Ten vzduch, studený vzduch se k nám bude dostávat z asijského kontinentu. A to znamená, že bude suchý. Přehánky, sněhové přehánky by se měly objevovat spíš jen výjimečně. Zatím to vypadá, že s větší pravděpodobností to bude na západě Čech, ale to budeme ještě upřesňovat. Na přírodní sníh tedy v těch následujících dnech příliš spoléhat nemůžeme. Žádný se neobjeví maximálně se začátkem nového roku a to bude jen pár centimetrů, ale díky tomu, že se teploty znovu dostanou pod bod mrazu s koncem roku, můžeme spoléhat na horách alespoň na ten technický. Tolik počasí pro tuto chvíli. Dobrý večer.